treba zadarim, moši Ševčenko, daj! Jubilar izgolio, ma sad gasak, treba Pavle Kina, Milata, Jurovi, Pavlija, Kitevrti, Vometina, Kitevrti, goli. Ještě trvo zdravoba, Meore, Gabro, opět Mutošovic, jde uprotiv Davida Dartma, daj! Trojku to je zbavit, a slyšte, Nvekio, Dartma, daj, bolu kamenze! Drama plný, dá se struli! Dá se tady do kamina, tam ten, Machare, vůle, to bude na krebi, to je úplně lepší,